proč to udělal? Proč 17-letý potomek migrantů z Rwandy, který žije ve Walesu a má už on i jeho rodiče britské občanství, proč zavraždil 3 holčičky v baletní škole? Proč do ní běhl? Proč zavraždil holčičky 17-letý kluk? Migrantů. Ale ne těch, co přijeli teď. Už těch, kteří měli být usazeni. Co k tomu dotyčného vedlo? Všichni si kladou otázku, ale já vlastně nevím, proč na ní nemáme odpověď, protože on na tuhle otázku musel odpovídat u soudu. Navíc je tady poměrně dost jasných indicích a já nerozumím tomu, proč se na tu otázku jednoduše neodpoví. Možná asi proto, že se nehodí do toho anglického snu. A možná taky proto, že kdyby jsme tuhle jeho story řekli všem ilegálním migrantům nebo těm, kteří právě míří do Británie na těch svých člunech, tak by se možná obrátili a jeli by zpátky do svých zemí. Proč? Protože to je smutná story o tom, jak se v Británii nedaří migrace, jak v Británii fungují paralelní společnosti. Což mimochodem říká právě tahle ta černošská konzervativní politická komentátorka Esther. Mimochodem velmi dobře vystihla situaci v Británii. Už desítky let lidé protestují v ulicích a říkají politikům, poslyšte, obrovská migrace je obrovský problém. Nedostatek integrace je masivní problém. Nemůžete nechat přijít lidi do téhle země a žít si jejich paralelní životy. Multikulturalismus selhal. Tohle to dovolili tyhle liberální elity, které vedou tuhle zemi už od roku 1997.